Čau Slováci. Zdraví vás Andy a Terka. Dneska máme jasno. Tak jsme vyrazili na jasnou. No jasný. A ty pětky upravili si to? No musím říct, nebylo to úplně špatný, když se moje liže zařízly do toho pětního. To už asi nemám dobře. Zábere. Akce. Teplíčko, rumíček, dortíček. A to vše v nejvyšším položeném rumbaru na Slovensku. Nejen mlsání, ale také se tady můžete užít jedno z nejlepších ježdění v Lukem. Čau, co tady děláš? Trochu nelehko, ne? Nacvičuju na Bikini King. A víš, že to ale až v půlce března? A to je jako co? No, to trénuju na zdejší mistrovství světa, ne? No ale to je juniorský mistrovství světa, chci se snad jako juniorka. No, čas od času. Kamera, akce. A když máte odlačené mašičky,